ne na tu hlavu, to nemůže být, protože tím pádem budeme to museli použít jenom ten moment, který prostě je přesně tam. Tak tam bude. A my potom, já ti ukážu, který to je, a pak to pustíme tak, aby to bylo, jo? Fotogenicky. Nevím, jakou masku používáš. Počkej, ještě ne.